Nesmí se požívat alkoholické nápoje, je zákaz organizování mejdanů a tak dále a tak dále. 3 neděle a je ze mě jeptiška. Nepřišlo školné za první semestr. Cože? Buď to do týdne vyřešíš, nebo tě odtud vyhodí. Do týdne? Ano. Dobrý den. Připravíte se scénku a budete jí muset zahrát na zi. Co je to za čuně? Děláš si ze mě srandu? Já? Kde jsi studoval tanec? Co je vám do toho? Myslím, že na téhle škole nemá co dělat. Ještě nikdy jsem se nespletla. Tak máš premiér. Já mít tvoji figuru, tak chodím nahá pořád. Co to má znamenat tohleto? Zabouchli se mi dveře. Liško, ty seš pana. A co?